Čau, já jsem Andy a vítám vás u prvního dílu pořadu, ve kterém vás provedeme fakultami Masarykovy univerzity. A začneme hned tady u FSS. Právě jsme v prvním patře, kde se nachází studijní oddělení a knihovna. A právě do knihovny se teď půjdeme společně podívat. Dobrý den, můžu se zeptat, co všechno potřebuju k vypůjčení knihy? Potřebujete online registraci, potřebujete IC a tu knížku, kterou si chcete půjčit. Dobře, super. A kolik knížek si naraz může jeden student půjčit? No záleží, kolik jich unesete, ale maximum je 30. Tak, my děkujeme a pokračujeme dál. Přesunuli jsme se na druhou stranu tohoto patra, kde se nachází naše studijní oddělení. Tady vám pomůžou téměř s každým problémem týkající se vašeho studia. Tady v suterénu sídlí například spolková klubovna nebo bufet. A právě do bufetu teď zamíříme. Dobrý den, můžu se zeptat, co se tady tak nejvíc prodává? Nejvíc kafe a bagety. A kdy máte největší nával lidí přes den? Největší návaly bývají o 10:30, o 12:30, o 14:30. Takže po přednáškách. A do kolika máte otevřeno? Otevřeno máme do 7:00 od pondělí do čtvrtka a do 5:00 v pátek. Tak já moc děkuju. A jdeme dál. Přemístili jsme se do třetího patra a zde se nachází jedno z nejdůležitějších míst naší fakulty a tím je naše aula. Probíhají tu různé debaty, přednášky nebo i další akce a krom toho také i matrikulace prvních ročníků a promoce absolventů. Ve třetím patře máme i krásnou venkovní zahradu. Teď se ale společně vydáme nahoru do pátého patra. Toto patro je tím posledním tady na fakultě, kde probíhají semináře a přednášky a máme tu hned dvě taková zajímavá místa. V pravé části tohoto patra je sídlo studentské televize Studex a Muni TV. Máme tam super střižnu a také studio. V jeho levé části je potom sídlo Rádia R, což je největší studentské rádio v České republice. Mají tam teď z Brusunové krásné studio. A mimo to je v té části tady ten super gauč. Přemístili jsme se do našeho atria, které je takovou chill out zónou naší fakulty a přesně proto jsme ho zvolili jako třešničku nakonec. Můžete si sem kdykoliv zajít odpočinout tady na ty super vaky nebo polštáře, anebo napsat úkoly. Tohle byla prohlídka Fakulty sociálních studií. Příště se spolu půjdeme podívat na Filozofickou fakultu. Pro Muni TV, redakce a Andrea Harmutová.